Takže ahoj lidi, vítám vás u druhého dílu Jezdíme s Avy a dnes bychom se podívali na nové úkoly a novinky. Jelikož je středa 22. dubna, tak to znamená aktualizace. Ale nejprve se podíváme na úkol od Elizabeth, protože jsem si konečně zvýšila reputaci. A jestli se ptáte, co to mám za tričko, tak to je pro lifetimy. Můžete si ho vyzvednout s pomocí kódu, který vám dám dolů pod videjko, a ještě je tohle. Takže žlutorůžové a modrofialové. A já si teďko dám tohle, se mi to líbí. Tak, pro dnešní natáčení jsem si vzala Gold Brother. Je to teda Andal. Ježišmarja. Co to zase bude za úkol? Like Sun Circle. Listen to Elizabeth. Tak popular asi... to přesně neznáším. Nové pokyny od druidů. Aha, super, no. Takže teďka já se portnu domů. Jestli mě tam vidíte, tak pardon, natáčím to přes foťák, protože mi prostě nejde bandikam. Nejde mi. Jako, jde mi, ale nemůžu ho prostě to. Takže teďko jedeme do Moorlandu a tam se podíváme na novinky. Nevím, jestli tohle je novinka, ale jsou obrostlí, když se podíváte, tady ta zelená, tento nons, tak to tam předtím nebylo. Takže to tam podle mě dali taky nějaký to vylepšení a tak no. Doufám, že teda to zase bude dobře vidět a uslyšíte mě. No. Takže nevím. Jo, a ještě něco. Jo, založila jsem si Ask. Tam můžete mi pokládat různé otázky, které potom budu řešit. Takže tady nám přibyl... Co nám tady přibylo? Takže za prvé přibyly bodláky, jak elegantní. Ty asi budeme stříhat, ne? Ne? No a máme tady... Hele, a ono se to celý změnilo. Nějaký modernější, ne? Takže, co to tady máme? Počkat. Look for a smart hammer on the table by the smithy. Aha, to jsou taky úkoly, tohle. A nejlepší jsou ty úkoly, promluv si s tím člověkem, u kterého stojíš, že jo? To ti to nemůže říct jako všechno rovnou. A já nevím. A co zase ztratil? On něco ztratil, já nevím, co to znamená. Nevím, no. Takže zase za Jennou, ano, výborně. Takže jdeme za Jennou. Za Jennou. Yeah! No, super, ano. Dobrý. Ponišám za 15 minut. Nechci. Ježiši Maria. Co to je? Co? Vidíte to? Ježiši Maria. No tak tohle svět neviděl. Koukněte se na tu Loretu. Co to s ní provedli, bože? Chudák holka. No nevím jak vám, ale mně se předtím líbila víc. No to je jedno. No, důležitý, aby se, jako my jsme se nezměnili, protože... Nebo nejdůležitý. Hele, a oni to tady celý... Nový obchod. Jo, to je ten nový dres, o kterém mluvili. Takže nový oblečení. No nic, na to se podívejte, když tak. Co je tady? Hele, stoj. No, tohle to mě fakt zajímá. Máme 3 star coinsy k dobru, můžeme utratit 3 star Ježiši Maria, Jenna! Co to s tebou provedli? Takový znetvoření!
Ježiši Maria, no tak to potěžko ještě tohle. Já nevím, jestli to jako vidíte, ale co to s ní provedli? Ježiši Maria, no tak to je prostě, no. Tak to je teda něco, no. Ježiši! A to se mi nelíbí, šlán, co provedli s tou May, hele. Ta zůstala stejná. No, aspoň, že někdo. Aby takhle postupně nezměnili celý Jorvik. Sweep the glass to take... Co? Já nebudu nic uklízet, nejsem tvůj sluha. May. Jak se to vůbec skloňuje? Prostě May. Nejsem tvoje služebná. Ježiši! No, úkoly zase. A co to je? Jo, nějaký Jo, oni budou mít jako novýho koně. A... Jakože budou mít, jestli jsem to dobře pochopila, budou mít novýho koně a chtějí to mít hezký. No tak, jo. Aspoň, že ta May zůstala stejná, tyjo. A oni to tady změnili celý. Just, co mám zase použít? Jo, kostky cukru. A kam to mám dát, jako? Nevím, jak vy, ale já nic nevidím. A kam? A proč, cože? Ježiš, a co to podovedli s touhletou holkou? Bože můj chudák. Hele, cukr. Cukr. Čus koní. Tak pokecáme, ne? Ježiši, ne, tohle nemám ráda. Šup, jdi. Tě nebudu nahánět. Dojde tam sám? Fajn, tak jdi, já si dojdu pro koně zatím. Ježiši, já vím, ale já chci na toho svého koně nasednout, ne? Můžu jako? Ježiši. Ne, jako líbí se mi ty aktualizace, ale nelíbí se mi moc jako... Ty lidi, jak je jako změnili celý. Já jako nevím, a nelíbí se mi to. Ale aspoň, že nezměnili nás, no. Takže, kde je kdo? Tady, hele, kůň. Takže, koníku. Dostaneš tady cukr. A nestěžuj si. No. Kde jsi? No, tak musíš jít, ale trošku, víš? Třeba když rychlím, tak bude rychlejc. Já to jako nechápu, to ten kůň nemůže zkrátit prostě tudy. Ježišmarja. Ne, jako líbí se mi to, jsou to prostě jako úkoly, no, tak... Nemůžeme si moc vybírat, no. Ale říkala jsem, že by mohli, mám dvě věci, které by mohli udělat. Mohli by udělat, když mají jako Dino Valley, tak nějaký Warm Valley. Prostě nějaký teplý, by tam prostě to bylo teplo, víte co? Ty jsi docela hezký, ty se mi líbíš asi nejvíc, kámo. Tak jdi. Bože můj, toto je nahánění, ale je hezký, to se mi líbí. Jak je mohli takhle zdrhnout? Tak ale ty se mi líbíš teda jakože dost. Tebe bych si vzala hned. Nebyl to... Tak šup, ale... Proč je tady tolik lidí? Nemám ráda davy. To v GHčku nemáte. Tam potkáte jednoho člověka za uherský rok a jste rádi,
Že tam jako je vůbec někdo. Oni to teď jako, co udělali ty... Ježiš, cože? Ježiš, kopita. Jak elegantní. Oni to teďka jak udělali ty Quarter Horse, tak to jako... Hele, tohle je docela hezký. Tak oni to... Tak oni to jako... Co udělali prostě tyhle koně, ty Quarter Horse, tak mně přijde, že oni to jako se snaží to zmodernizovat, aby to bylo jako co nejmodernější. Ale já bych byla ráda, kdyby to zůstalo takhle, jak to je. No, takže to bude tady. Haha. Našli jsme v kopitě malý kousíček skla. Ježiš, jak jsem ti to tady zaparkovala, miláčku. To mi musíš říct, musíš se ozvat. A mohla bych si zapnout zvuk, co? Tak jo. Options. Ježiš. Ale aspoň, že tyhle ty základní zvuky jim zůstaly stejný. A kam mám jít? Jo, za Justinem, aha. Já jsem se divila. Ne, to není Justin. To je Mr. Hawksworth, že mě to hned... A tohle je hezký. Tohle se jim docela povedlo. Ale tady zase ta holka. Ježiši Maria. Tak ty se mi teda jakože vůbec nelíbíš. Neber to jako ve zlým, ale... Tak fajn, paní Holdsworth, konečně, jako k ní prostě nikdo nejezdí, jenom já jsem takový hodný člověk, že k ní občas zajedu, aby tam jako nebyla sama. No a teďko jak jsou aktulky, tak tam prostě k ní jezdí všichni, co mám dělat? Najít něco, fajn, a co tohle? Doufám, že za to aspoň něco dostanem. Ask ten, fajn, takže za ten a pozbírat nějaký kusy na pláži něčeho. Doděláme tady ty úkoly, já už to potom ukončím. Nevím, kolik mi zbývá místa. Tady něco bylo. And I don't know whether I'm with you, with you. Cause I know well, whatever you can do, I won't mind. A ještě někde nějaký třetí. Hele, tady. Pardon. No tak. Nechceme. Get the 7. Čeho, co? A co to je? Já bych ráda jako sbírala něco, ale když nevím, co mám sbírat. Ale má hezký domeček. Ten se mi líbí. A ještě, že tu Holdsworth jako nezměnili tu paní, protože to jsem měla ráda. Vždycky takovou, jaká je. Jakože, tak jak vypadá. A co by, kytky nějaký sbíráme, Ježiši Maria. To je unavující, kytky. A navíc, jako, nechcem do toho kecat, ale myslím, že kytku z koně neseberete. Možná já jako z nějaký falabely, ale to když tak... No. Jo, a ještě se zajďte podívat do té arény na trh. Končkej trh. V Jorvické aréně. Takže tohle je zase za mě. No dobře, to je furt tam a zpátky.
Už můžu natáčet jenom 14 minut. Jo, to stihnem. Já tady to dodělám a kde je ten Justin? Jo, on se vlastně spolčil s tam těma chuligánama. Ne, Ježiši, to nikdy nekončí tohle. Talk to Josh, jo, ten je kde? Jo, ten je tam, a to je ten cowboy. Maria, co to s tebou provedli? Myslím, že nebudu jediná, komu se to nelíbí, nebo jo? Nechci nic jezdit. Chci odevzdat ten úkol. Ježiš, i zezadu. Ježiš, počkejte, viděli jste to. Co to dělá? To se nemůže zeptat sama, jako, když je hned vedle. Tak šup. Tell Jenna. A tady zase kde? Kdo je má furt hledat? Bože můj, nejste od sebe tak daleko, tak si to vyřiďte. Ježiš, i Josh? Co to s sebou provedli? Jej! Ty jsi hezký. To je hrozně milý. Dobrý. Ale ne. Ježiši. To já přesně nesnáším. Ježiši, zase zatím. Ne. Ano jo. Nepotřebuješ pro toho koně podkovy, chápeš to? A co mám zase dělat? A co mám dělat? Co to je? No? No nechápu, no, ale tak co mám dělat, no? A co mám dělat? Hele, kde je ten kuň? Ježiši Maria, to zase bude cesta. No, já nevím, mě jde jako o to, aby mi vyzbyl čas, prosím tě, jdi. Děláš si prdel. Ty to jako bereš studio. No to si děláš srandu. A tady ty děláš tady jako co, mladá dámo? Co ty máš být? Dávno, ty už máš dávno spát. No tak jdi, ne, já jsem hned za tebou. Já jdu, pro boha. A za chvilku tě předjedu, jestli si nepospíšíš. Byť už jsi tady. No. No hele lidi, mně
se to... Jo, dobrý. No nic, hele lidi, já se omlouvám, ale mě už dochází paměť, takže taková 20-minutová ježdění z Avy. Takže já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo, když tak mu dejte like, koment, odběr a tak, takže ahoj. Oh, Emily Lightfall, Emily, pojď sem. No nic, tak já musím končit, tak čau.